Děkuji úctivě, určitě jste si všimli, že všude se píše teď o umělé inteligenci, to je skutečně nástup nový technologie a bude to mít, řekl bych, nedozírnej dopad, nebo těžko dneska odhadnutelný ve spojení s internetem a se vším. A já jsem si řekl, že to taky trošku vyzkouším, pane Vodvárko. A zadal jsem tomu chatu GPT-4, to je čtvrtá generace, ten je zase chytřejší, než byla trojka. Tak jsem se zeptal na vás. A já už nevím, jestli jsem napsal pan Odvárka nebo nějakou blížší, podrobnější otázku. A on napsal, je možné, že se jedná o narážku na pořad Kraus Show, moderovaný Janem Krausem, ve kterém bývají hosty různé zajímavé osobnosti. Z mého omezeného povědomí o pořadu a jeho hostech se mi však nepodařilo najít konkrétního hosta nebo situaci, kde by bylo jméno Odvárka výrazně zmiňováno. Jak vidíte, že to je blb zatím, že jo? Pokud máte více informací nebo kontext, rád bych vám poskytl další pomoc. Já ti to dodám. Tak zatím má co dělat. No.